Já. A dneska vás vítám u Clash Royale hry. Byl bych rád, kdybyste mi dali aspoň jeden odběr a jeden jediný like. Jo, moc vám děkuju. Je to pro mě velká podpora. No, tak tady mu zkusím trošku. Ale ne. Nevadí. Pojď. Teda. Prosím, aspoň jeden. Ale ne. Máte rádi, když hráči proti vás mají strašně otravný karty. Prosím, prosím, ne, ale ne, dal mi hit. No, tak to nevadí. Zkusíme to otočit. Jo, ale když na tomhle, když na tady tomhle videu bude, odběratelů. Byli byste moc hodní, kdybyste mi dali nějaký odběrateli. Moc děkuji. Tak počkej, zkusíme semka do tohle. Tohle vypadá, že asi prohraju. To je ale otravný hráč. To asi zase prohraju. Já vím, nechcete mi prosím lidi poradit to, jaký bych si měl dát deck. Já vím, neměl bych tady žebrat, ale prosím, chtěl bych, abyste mi poradili, furt ten prohrával. Pojď. Jo, prosím. Ne.